Yehi Ratzon Milfanecha, Hashem Elokei Hashamayim ve Elokei Haaretz, Elokei Avraham, Elokei Yitzchak ve Elokei Yaakov, Ka'el Hagadol, Hagibor ve Hanora, Shetishlach Likol Hamalachim Hatehorim, Meshartim, Hane'emanim Mishlichutam, והחפצים לזכות אל הלכה ישראל, המלך הגדול. Nejprve myslíte, že ovšem, co vám teď řeknu, budete mlčet. Slibuji, velký rabí. Slibuji, pane Leve. Císař Rudolf ukryl v Praze nejcennější ze svých pokladů. O místě, kde je ukryt, jsem dosud věděl jenom já a sám císař. Napijte se, rabí. Musíte si odpočinout. Ne, tohle je důležité. Rudolf mě pověřil, abych naše tajemství rozdělil mezi dva zasvěcené. Já si vybral tebe, Jicaku, Dejane naší obce. A vás, Keplere, si zase zvolil císař Rudolf. Každý dostanete ode mě jednu polovinu tohoto jadu. Jen s jeho pomocí lze znovu otevřít tajemství pokladu. Obě poloviny jsou však sami o sobě bezcenné, pro toho, kdo si nepřečte tyto řádky. Dobře si pamatujte. Všechno, co překračuje naše znalosti, tak to pochází od Stvořitele. On si určí čas, kdy budeme znovu povoláni, abychom se postavili zlu. Stane se tak za 400 let. Do té doby chraňte toto tajemství. Sepište však knihu, která přenese naše poselství staletími a předá je, až přijde čas. Nazvěte ji Cesta světla.
Kdo je to? To jsem já, Esterko. Strýc Rosenberg. Kde máš rodiče? Já jsem tu sama, pane Rosenbergu. Ester, musíš něco předat tátovi. Slyšela jsem, že ti mobil vypípal většinu mozku, ale že je to s tebou až takhle zlý. Taky ti nepředazuju, co si myslím o tvém mozku. Ale já si to můžu dovolit. Já se o tebe starám a mám za tebe zodpovědnost. To byl slivák, co? Dobrý den. Máte dnes pomocníka, pane Vrátný? To je náš Ondra. Syn mi ho dal na hlídání, jel se někam potápět. Ahoj, Ondro. Ahoj. Čau. Hele, ségra, mě se nechce zase celý den sedět na přednáškách. Ještě pár dnů to musíš vydržet. Mám prázdniny a trčím ve škole, chtěla bych něco zažít. Zažít? A co jako, prosím tě? Třeba nějaký dobrodružství. Pamatuj si, že věda je největší dobrodružství. V době panování císaře Rudolfa II. Se do evropského povědomí zapisuje Praha jako město umělců, alchymistů, fantastů, šarlatánů, blouznivých hledačů pravdy i zbloudilých poutníků za tajemstvím. Bylo to město, v němž se mohl rabí Lév se svým homunkulem Golemem potkávat s nejslavnějším čarodějem té doby, Johannem Faustem. Hraješ Snakea? Tak co hraješ? Píšu kámoškám na tábor. Tak já vám děkuji a příští týden nashledanou. Dobrý den. Ale dobrý den, paní doktorko. Už jste tady dlouho nebyla. To víte. O prázdninách přednáším dědečkům a babičkám historii. Tak není moc čas. Říká se tomu Univerzita třetího věku. Tak to já se k vám příště zapíšu. Tak co máte pro mě nového? No prosím, račte se porozhlednout. Zajímavá kniha, že? Minulý týden někdo si našel na půdě. Můžu se podívat? Ale prosím. Já bych řekl, že je to tak 17. století, že? Ale co říkáte, paní doktorko? Já myslím, že moc velkou cenu ta kniha zase nemá, že ne? To se moc mýlíte. Via Lucis. Znamená cesta světla. Ale co znamená to Maharal? Bývá s ní spojována taková legenda.
A jaká legenda? Petře, jděte prosím uklidit dozadu, ano? Legenda o pokladu císaře Rudolfa a rabínu Lévim. To je Maharal. Nebo tady. Ty žehnoucí oči. A to je co? To je golem. Traduje se, že právě on střeží poklad. Ale vždyť golem vypadá úplně jinak. A tak to nemusí být nějaké hliněné monstrum, ale něco mocného a děsivého. Tak to zní jako nějaká pohádka. Možná. Ale ve válečných archivech je dochována přísně tajná depeše K.H. Franka samotnému Himmlerovi, kde tvrdí, že má Maharal na dosah ruky. Když mi tu knihu půjčíte, brzo vám řeknu víc. Ne, bohužel. Bohužel to nejde. Lituji, paní doktorko. Já jsem za tu knihu dosud nezaplatil. Je to komisní prodej. Děkuji. Naschledanou, dámy. Pojď. Naschledanou. Dobrý den, tady Švalc. Antikvariát. Ano. Něco bych pro vás zase měl. Maharal, rytířský sál na hradě Zvíkov. M. Staronová synagoga. R. L. Kniha, strana 50. Kristýno, co jsi říkala, že je to ten Maharal? No tak nazývají Židé rabího Léva. Je to hebrejsky, něco jako... Marenů, náš pán, Háráv, velký rabí a Lép jako lev, takže Lévy. Podívej, co mám. Ty jsi to vzala? To bylo v té knize. Ty jsi, dědo, fakt někdy našel nějaký poklad? Pochybuješ snad o tom? No ne, já jen myslel, že jsou k tomu potřeba sonary, detektory, počítače a tak. Největší archeologické nálezy se obešly bez té vaší high technology. Lopatka, špachtle, hlavně mozek. To jsou největší pomocníci archeologů. Dále. Chci se zeptat, jestli máte všecko. Paní Harklová, u vás se cítím vždycky jako doma. Ne v Americe. Tady doma, u nebožky maminky. Tak kdyby něco, tak stačí na mě zazvonit. Díky, díky a dobrou noc. Nedává to žádný smysl. Bez té knížky nic nerozluštím. Co to tady máš za srandovní drbátko? Prosím tě, polož to zpátky. Tak co to je? Nějaký talisman? Říká se tomu jad. Židé pomocí toho čtou v Talmudu. A tenhle je starý aspoň 500 let. A kde jsi to vzala? V loni v létě. Přednášela jsem taky na univerzitě 3. věku. A stala se mi tam taková divná věc. Paní asistentko, dobrý den. Vzpomínáte si na mě? Dobrý den. Chodím k vám na přednášky. Děkuji za krásné léto. Tak děkuji.
chtěla bych vám dát něco na památku. Tady. Mně už to na nic není a vy si s tím určitě budete vědět rady. To si opravdu nemůžu vzít. Ne, děkuji. Ale jen si to vezměte. Třeba se vám to bude jednou hodit. Ani nevím, jak se jmenovala. Ta věc je opravdu z rudolfínské doby. Asi je to jenom část jadu, protože tady evidentně něco chybí. Používám to teď při přednáškách a konferencích. Víš co? Zítra do toho antikvariátu půjdu a půjčím si tu knihu. I kdybych je měla ukrást. No konečně se mi vypadlo něco kloudného. Poslechněte předpověď počasí. Zítra bude zataženo, pršet má zejména na severu Čech. Místy očekáváme přívalové deště, takže řeky mohou vystoupit ze svých koryt. Teploty 18 až 20 stupňů, mírný severní vítr. Tak to bylo ze zpráv všechno, přihlásíme se znovu o půlnoci. Jak dlouho se zdržíte, pane Šimko? To ještě přesně nevím. 2-3 dny, ale možná i déle. Přeji vám hezký pobyt. Ještě maličkost. Potřeboval bych si tady u vás v trezoru něco uložit. Samozřejmě. Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Je tady někdo? Lena, zůstaň tam. Pane Bože. Co se to tady děje, dědo? To se mi nelíbí. Běž se tam podívat, Davide. Ale nenápadně. Poslyšte, opravdu se kromě té knihy nic nestratilo? Ještě nevím, ale na první pohled nic. Říkají, že se tam stala vražda. Vražda? Tak to se sem radši podíváme jindy. Ale co ta kniha? Ten tu ještě chyběl. Kde je to? Ale taková podivná existence, pořád se mi lepí na paty. Kde se tu vzal? Jdu to zjistit. Ne, Davide, počkej. Davide! Pokud by se tady opravdu kradlo, proč by pachatel nevzal i tyhle ty peníze? Obsah té knihy má mnohem větší hodnotu než nějakých pár tisíc. Počkáme si na výsledek bitvy. Místy přehánky a zejména na severu Čech očekáváme srážky trvalějšího charakteru a občasné bouřky. Takže v nejbližších dnech se asi léta nedočkáme.
Den. Ale to je překvapení. To je můj kolega doktor Knap, náš expert. My se přece známe, to je doktorka Konečná. Na fakultě přezdívaná slečna Kirke. Krásná a tvrdá princezna. Tady paní doktorka se domnívá, že ten antikvář byl zabit kvůli nějaké staré knize. Via Lucis. Aha. Ty pořád věříš na pohádky? Viděla jsem ji na vlastní oči. Já jich viděl nejmín 5. Všechno padělky. A co ta fotka? Řekni jim o těch poznámkách. Slečna bude nejspíš... Moje sestra. Aha. A co jste ještě objevili slečny Kirke za tajemství? Ale nic, to si Alenka jenom něco popletla. Doufám, že spolu budeme vycházet líp než tenkrát. No já doufám, že se moc potkávat nebudeme. No tak to ti teď slíbit nemůžu. Kdybyste si na něco vzpomněli, třeba o těch fotkách, tak dejte vědět, jo? Ahoj. Jo, mimochodem, máš moc hezkou sestru. Co proti němu máš? Vypadá moc dobře. Vy jste spolu něco měli. Pojď, prosím tě. Tak do koho nechal? Jedeme domů. Takže on tebe, co? Padej. Kirke, to je Odysea, viď? Tady si, dědo. Víš, proč se podle jedné legendy Praha jmenuje Praha? Ten název je odvozen od slova práh. To je brána. S tím autem to nebyl nejlepší nápad, je ti to jasný. Jmenuje se Martin Čimko. Je z Bratislavy, ale studoval v Čechách. Skvěle. To jsem ti mohl říct už před tím antikvariátem. Ubytoval se v hotelu u Páva, tady na Malé Straně. Má pokoj v prvním patře, dává přednost kontinentální snídani a pije jenom minerálku. Jo, a pronajal si hotelovej trezor. Jak jsi to všechno zjistil, chlapče? Řekl jsem recepční, že se rozešel s mojí sestrou a že já je chci dát zase dohromady. No, příště budeš se mnou všechno konzultovat, rozumíš? Ten práh, to je vlastně brána mezi naším a astrálním světem. Mezi realitou a tím nadpřirozeným. Čau. Jsem tě tady ještě nikdy neviděl. Udržovala se pověst, že zbytky hliněného homunkula Golema jsou uchovány na půdě Staronové synagogy a že existuje přímý zákaz samotného rabi Léva, aby tam vstoupil kdokoliv, kromě rabína. Hele, já jsem Ondra. Jo, a vy jste rodina? Ne. Ondrovi rodiče jsou zas magoři potápěči. Aha. No, a tak si tady žijem. Tak nepůjdem někam ven? Shodou podivných okolností jsem si vzpomněla ještě na jednu méně známou legendu. Rudolf II. Byl nedůvěřivý podivín. Bál se intrik a spiknutí. Proto za pomoci rabího Léva ukryl někde v podzemí pohádkový poklad. A ten poklad od těch dob hlídá právě Golem. Máma s tátou jsou v Andách. Jezdí tam každý rok na nějaký vykopávky.
My jsme s dědou hledali poklad v Tunisu. Vážně? Ty jo. Děda tvrdí, že je na světě ještě spousta pokladů, které čekají na to, až je někdo najde. Myslíš, že někdo někoho může zabít kvůli nějaký knížce? Podezírám jednoho chlapa. Je to Slovák. Přijel jsem v ten den, kdy ukradli tu knížku. O tom Golémovi jste mluvila moc pěkně. Hotová věda. Děkuju. Ona to je věda. Jistě. Cohen. Aaron Cohen druhý. Druhý jako ten císař Rudolf, o jehož dobu se zajímám. Amatérsky. To je od vás moc hezké, pane Cohene, ale teď se nezlobte, pospíchám. Škoda, myslel jsem, že bychom si někde mohli v klidu popovídat. Ne, opravdu nemám čas. Mimochodem, vaše sestra je právě na vycházce s mým vnukem. Nebojte se, on se o ní postará. Víte, já se taky zajímám o tu knihu, kterou jste viděla v antikvariátu pana Švarce. Když jsem miloval ženu jako starý, ale zabili Artur. Mluvíte o vraždě, pane Cohene? Ne, to je hurikán u nás v Arizoně. Vzal mi ji i s přívěsem a byla pryč. Moc smutná story. Mě na něj zbyla jen tahle ta vzpomínka. Pane Cohene, slíbil jste mi říci něco o té knize. Dovolíš, Punte? Hej, bacha. Víte, kdo to byl? Ten Slovák, jak se mám o něm říkal. Vypadal jak škrtič. Nic víc o ní nevíte? Ne, jenom že přednáší historii na vysoké škole. O co vám vlastně jde, pane Cohen? Tuším, že máme na dosah poklad císaře Rudolfa. Jde vám o peníze? Vždycky jde o peníze. Třeba ne? Třeba někdo hledá na světě něco důležitějšího. Slávu, vidíte. Musím zavolat sestře. Říkal jste, že už bohatý jste, ne? Co to je bohatství? Třeba jistota, že nemusíte ráno vstávat do práce. Nebezpečí, že vám život proklouzne mezi prsty. Kristýno, můžu tě zdržet na chvíli? Mám přednášku. Doprovodím tě. Vidíš? Tady to je. Aha, Zvíkov. Ale je to skoro 100 kiláků. Tak jedem, ne? Já nevím. Ale mám jenom 100. Já mám kartu, pojď. Co to bude? Vzala bych si tady toho průvodce a vybrala bych si 400 korun. Máme výsledky pitvy. No a? Byl to infarkt. Říkám ti, že ho zabili kvůli té knize. Neslyšel jsi o tajných jedech? Čteš moc detektivky. A navíc se opravdu nic nestratilo. Jak nic? Tu knihu jsem držela v rukách. V trezoru bylo 150 tisíc. Je dost možný, že ji předtím prodal. No, tak jste to vyřešili.
teda po mně ještě chceš? Je tam taková drobnost, která mi vrtá hlavou. Na trezoru nebyly žádné otisky. No a co jako? No vůbec žádný. Ani toho antikváře. Rozumíš? Dobrý den. Nazdár. Ahoj. Alena dneska nepřijde? Ne, ta šla na hrad s tím svým novým kamarádem. Zrádci. Oni šli na ten Žvejkov. Na jaký Žvejkov? Tady na Hradčany se šli podívat. Odpoledne se vrátí. Moc tomu nerozumím. Tady to MHRL, to je asi jako ten Maharal. L, strana 50 a tady ta divná kuželka. Co to může znamenat? Jedou na jich. Jasně, bez obav, šéfe, ozvu se. Ve věži se patrně uchovávala po staletí koruna českých králů a teprve po stavbě Karlštejna byla přesunuta tam. Až budete venku před hradem, všimněte si, že na žulových kvádrech věže jsou jakési tajemné symboly. O jejich smyslu se přou historici už po staletí. Faktem však je, že máme mnoho svědectví o různých neobvyklých jevech v blízkosti věže. Zvláštních zvucích, stísněných pocitech návštěvníků hradu a tak podobně. Následujte mě, prosím. A teď přejdeme z rytířského sálu do vedlejší místnosti, kde bývala jídelna. Minulý měsíc zde zkoumala svůj... Všimnul jsi se čeho? Tady ten obraz. Vidíš ty písmena? Podívej, Maharal. A když potom prováděli psychotronici svá měření... Co to může být? No ale zpět k historii. Od konce 17. století byl hrad udržován jen jako hospodářská jednotka a v královském paláci bylo uloženo obilí. Co to bylo? Co tady děláte? Jo, nějaký obrázek. Jasně, rozumím. A co ten foťák? Jaký foťák? Nedělej si ze mě blázny. Co pak nevíte, že se tady nesmí fotit? Tak šup. No dělej, ukaž, co jsi tady nafotil. Na co jsi to fotil? Se mi to líbí. Tak to i hned máš, rozumíš? Dělej, nebo dostaneš pokutu. Počkám tady na vás. Jsem ještě nevěděl. Rodiče je nechají bez dozoru. Na řadě jsou další zprávy z domova. Kvůli pokračujícímu dešti se dále zvedají hladiny všech českých řek. Podle meteorologů může během dnešní noci spadnout až 100 mm srážek. Mezi nejohroženější oblasti patří hráz rybníka v Poustevnách. Ačkoliv životy lidí tu nejsou přímo ohroženy, ztráty na majetku jsou značné. Kde pak se naučil váš vnuk tak dobře česky? No tady v Praze. Oni se syn se snachou nastěhovali natrvalo ke mně do Arizony teprve před 10 lety. Aha, tak proto. Nikdy jste mi nepovídal o tom svém zranění, pane Kohene, který, jestli to není tajemství. Ach, to je smutná historie. To jsme s nebožkou ženou hledali v Indonésii vrak lodi Little King George. A ten den přišlo tsunami. Slyšela jste o tom? No to jsou nějaké záplavy, že? Země se zatřásla, přišla vlna jako Empire State. A chudák žena byla navždy pryč. Ach, my God. Já to odnesl jenom se dvěma šrouby v koleně. Život není spravedlivý. Ne, ne, ne. Mladý pán. Dobrý den, dobrý ahoj. Den. Tak kde jste se toulali, detektivové? Byli jsme na jednom hradu. Však já vím. Ale ne tady. Na hradě Zvíkov. Je to strašně divný místo. Thank you.
Je tam někdo? Tak je tam někdo? Sakra, čerte. No pojď sem, ty jsi mi dal, lumpe. To se dělá. Mamo. Málem mě chytil Castellan. Doufám, že už někam zales. Dobře. Tak tady to máte, šéfiku. Detektor. Nic tam není, co? Říkal jsem vám hned, že ten rám tam můžu nechat. Přijedou. Ty jsi úplně pomátla, jak můžeš něco domlouvat beze mě. Je to fakt důležitý. Já ani nejsem oblečená na nějaké výlety. Všechno už jsem ráno zbalila, je to u pana Kohena v autě. To nemyslíš vážně? Jo, a ještě jsem slíbila, že vezmeme Ondru sebou. Tak bychom se měli stavit u pana správce. Tak to nepřipadá v úvahu. A s Davidem si zaslouží pochvalu. No, zasloužili by si něco úplně jiného. Jestli přišli na to, že ta rytina je cesta k pokladu, tak zaplatím Aleně studia na Harvard. Myslím, že máme společnost. Staneš krtič. Slovák. Jasně, jde po nás. Kristýno, rád bych vám představil slovenského Indiana Jones. Pane Kohene, myslel jsem, že vy jste na vykopávky. Myslím, že se vyplatí po cestě světla. Co myslíte? Takže vám ten antikvář volal také? Kolik jste mu slíbil vy, pane Kohene? Je mi líto, spěchám. Spěcháte. To chápu. To by mě zajímalo, co se za těmi technickými důvody skrývá. Budete se mnou, Kristýno? Jistě. Ale až se vrátíme, tak vás tady najdu. Jo, Ježíš. A co chcete dělat, pane Kohene? Něco si snad vymyslíme. Hele. Co tady děláte? A co tady děláš ty?
Já tady bydlím. Hele, a proč je dneska zavřeno? A co ty policajti tady? Ukradli tady obraz. Jaký obraz? No ten, co jste si fotili. Jak to víš? Že ho ukradli, nebo že jste si ho vyfotili? Co je to tam dole za řeku? To je naše přehrada. Aha. Even opportunity were present itself, I'd like check money for the renovation of some of your historical buildings. Pan Cohen by rád přispěl na obnovu vašeho hradu. Yeah. Mohu potvrdit, je opravdu štědrý, pane Castellane. Policie tam zakázala vstup, teď to vyšetřují a je to celé nějaké divné. Divné? No mohli mě konec konců třeba i zabít kvůli nějaké hloupé rytině. Přitom tam nechali rané plátno Pítra Brechla staršího. Stupid carving. Interesting. Hloupá rytina? To je zajímavé. Brechla bych vám mohl ukázat aspoň na reprodukci. My tady máme takovou publikaci, kterou jsme vydali loni, kterou se může náš hrad pochlubit. Prosím. Náš Brechl. Ano, a ta rytina. To je divné, že šli jenom po ní. Všimněte si, jak mistrovsky pracuje se světlem. To je prostě perfektní dílo. Šílená Markéta. Mohl bych vám tu knihu prodat. Carving. Určitě si ji koupíme. A ta rytina? Zítra bude otevřeno a já osobně vás provedu. Můžete tu i přespat. Máme pokoj pro hosty. Vezmete si ji? Tomorrow. Zítra. Pane Jiša, dobrý den. Pane Jiša, pan nadstrážmistr se ptá, jestli bychom si nemohli půjčit tu knihu s tou ztracenou rytinou na oddělení. Kvůli hlášení a tak. Ať mi ji neponičíte, jinak si ji nikdo nekoupí. Kolik stojí? How much is it? No, není levná, ale za to na křídě. Manželka vám ji na pokladně prodá. Tady člověk sedí takhle celý rok, tak tu pozná každý oblázek. Ale takovou loď jsem tu nikdy předtím neviděl. Kotvila tamhle u protějšího břehu. Čert ví, co tady hledali. Netvrdím, že to není divné, ale prosím vás, z mého hlediska tu máme jednu pohřešovanou knihu, kterou ovšem nikdo nenahlásil jako zcizenou, a pak jednu bezcennou rytinu, která zmizela tamhle ze zdi. Jak může neboštík nahlásit, že mu něco ukradli? A jak může policie hledat něco, co nemá majitele? Počkej, a kdo si všechno ještě koupil? No, ten Američan, ten si vzal hned dvě. Je. Potom jsem přijel nějaký Slovák. No a ten pán z Prahy od policie. No tak vidíš, Miluško, Brechl je prostě poklad. Ještě, že se mu nic nestalo. Říkal, že ta divná superloď byla tam naproti. Není tady žádný most. Potřebovali bychom si vypůjčit loď, ale to už dneska nestihneme. Tak co budeme dělat? Přenocujeme tady, Castellán nám nabídl nocleh. Ale musíme vrátit Ondru. Ale já nechci být vrácený. Já chci být s váma. To bude menší problém. Horší bude přesvědčit Kristinu. Pojďte. Na hradě jsem spala naposledy na škole. Víte, co je mi divný? Šimkol jel za námi až k hradu a tam se vůbec neukázal. Co to na nás hraje? Podle mě drží tu knihu a... A? No, to, co drží v té druhé ruce, to bude nějaká hůlka. A nebo lupa. To bude kouzelnická hůlka. A tady je ten dům, co je v okně. No jo, to je asi zrcadlo. Tak my půjdeme spát. Tak brzo. Já vás nepoznávám. Kdy vás dostat do postele?
Zítra nás totiž čeká těžký den. Takže bychom měli zasnout, protože Ondra za Světla neusne. Tak dobrou, skobrou. Dobrou. Ten Slovák mi nedá spát. Já jsem tu loď taky viděla. Je tam takový strašidelný dům. Hle, a kde tedy bydlíš? No na hradě, tak nasedejte. A vážně s náma nepojedeš? Ne, ne, musím domů. Tak čau. To bude ten dům. Hlídejte to tady. Jdu to tam omrknout. Nemám jít já? Kdyby něco, tak zapískejte. Počkej, neblbni. Co tady děláte, pane Kohene? Přesně na to se chci zeptat já vás. Jak jste se sem dostali? Loďkou. Odtáhnu vás člunem. Co to máš, dědo? Rám? Ještě, že vás tu nevidí Kristina. Aby nám dala co pro to. Ráno jí řeknu, že musím zpátky do Prahy. Pojďte, začíná pršet. Takhle končí ta vaše dobrodružství. Je to určitě tvůj děda? Blbá. Co to tam máte? Nesmíme věřit vůbec nikomu. Musíš ho hlídat ve dne v noci. Proč nám toho obrazu ještě neodnesla na policii? A proč by s náma jezdil na hrad? Proč tam scháněl nocleh? No, protože kdyby to odmítl, tak by to bylo podezřený. Davide, Alinko, už jsem to připravila. Dáme si k tomu bábovku. No, jestli nechcete, já se nebudu zlobit. Myslela jsem, že vám bude dlouhá chvíle, když venku prší. Hned tam jsme. Chce nám promítnout starý dějáky. Jak vypadala Praha, když jí bylo jako nám. Neměl jsem srdce to odmítnout. No a řekl jsem, že počkáme na tebe. Starý dějáky, jo. To jsi teda hodnej. A to je Zlatá ulička.
ta je pořád stejná. A tohle to by mohlo být, ano, malá strana. Ano, Malostranské náměstí, těsně po válce. A teď tam dáme Pražský hrad. Už to bude. Ale je mi, já to dala obráceně, tak pardon. Nechte to tam ještě chvilku. Opravdu? Tak jak chceš. Mám to. Co? To jsme se přece učili. Víte vy v Americe, co je to kamera obscura? Tady se to láme. To je čočka. Takže tady ten barák se tady promítá. Když to správně nasměruješ, tak by nám to mělo ukázat, kde je ten poklad. A co ty písmena? To bude asi návod. Davide, něco mě napadlo. Ten papírek z antikvariátu. Konečná? Dobrý večer, tady Šimko. To jste vy? Musíme se vidět. Proč? Mám něco, co vás přesvědčí o tom, že patříme k sobě víc, než si myslíte. Vy máte tu knihu? Uvidíte. Takže zítra ve 12 na Letné u Kyvadla. Klepala jste na mě, paní Hartlová? Ne, neklepala. Ale pojďte se podívat, pane Kohene. Vysílají mimořádné zprávy. Pojďte, pojďte. Takové nadělení. Meteorologové varují, že srážky může doprovázet velmi silný vítr. Podívejme se teď do míst postižených povodněmi. Hlavně podezřelý vy, pane Šimko. Ve skutečnosti jste mnohem hezčí než na internetu. Zbytečně plýtváte energií. Chtěl jste mi něco ukázat, ne? Jo, ale chtěl jsem se vám ještě k něčemu přiznat, Kristýno. Já nejsem v historii tak úplně amatér. Ale? Jsme kolegové. Studoval jsem na Heidelbergu a teď tam jezdím přednášet. Promiňte. A vy... Vy jste ten Šimko. Slovák. Jo. V loni jste dostal zlatou plaketu Bena Popeska, že ano? Můžu pod Deštník. Samozřejmě. Za co byla přesně ta cena? Nepůjdem si někam sednout. Pojďte. Jo, jo, jo. Zemětřesení.
To jsme byli s Nebožkou manželkou v Turecku. Byli jsme tam na stopě zlatého půlměsíce jednoho sultána a pak to přišlo. 7,2 Richterovy stupnice. Víte, co to je za síla? Chudák manželka už nestačila z hotelu utéct a já... půl kila železa mi tam museli našroubovat. To je mi líto. A co jste mi to vlastně přinesl, pane Kohene? No, ale bych zapomněl. Tenhle ten rám našli děti u toho hradu. Myslím, že to nějak souvisí s tou rytinou. Ale třeba i od toho antikváře koupil. To teda určitě. Pochopte. Je to můj děda. Nic si z toho nedělej. Třeba to není dědičný. Já mám zase cáklou ségru. Podívej. Takhle ta kamera funguje. Malíři prej podle toho kreslili i obrazy. Tak to je měli všechny z hůru nohama. Krása. A já vím, že vy máte druhou půlku. Chcete ji ode mě koupit? Není na prodej. O to teď nejde. Víte, jak jsem se dostal ke studiu historie? Zamiloval jste se do učitelky dějepisu? To tak. Ale už jako malý kluk jsem věřil, že jednou přijde čas a já rozluštím nějaké velké tajemství. Kde jste k tomu přišel? Byla to náhoda. Ale možná osud. Samozřejmě o Záhadě Máralu jsem věděl už ze školy. Tenkrát jsem cestoval po Blízkém východě. Na tohle jsem narazil na jednom zapadlém tržišti. Je to indicie. Musíme je spojit. Kde ji máte? Na poličce. Tak jdeme? Já mám přednášku. Víte co? Za půl hodiny ve škole. Vidíte? To jsou ty písmenka na obrázku. Takže M je tady ten barák. Hr nevím, ale strana 50. Mahadal strana 50. Jdeme. Musím počkat na ségru. Dobře, jdu napřed, ale doraz co nejdřív. A co já? Hele, začíná to být nebezpečný. My ti potom řekneme, co jsme vyluštili, jo? To je rozkaz. Učíš fyziku? Co se ti stalo? Nejseš náhodou zamilovaná? Jseš blbá. Kristýna. Už letím, Martine. Tak po přednášce. Už letím, Martinku. Jseš blbá. Půjdeme dovnitř, vypadá to, že bude pršet. Dobře. Opravdu k sobě patří. Kouzelnická hůlka. Podívejte se, kromě jadu budeme určitě potřebovat tu knihu. A taky obraz synagogy. Vidíte, tady visí na stěně. Ale proč je vzhůru nohama? Vysvětlení je podle mě v Maharam. Mé sestře se podařilo vytáhnout z té knihy poznámky a také fotku jakéhosi vojáka. Jsi špako. Hele, co mám? Kde jsi to ukradl? Zdrháme. Tady není. Prosím vás, nebrala jste tady rudolfínský jad? Co? Takové drbátko s lupou. Ne, ničeho jsem si nevšimla.
čumíš, co? Ale proč by se s nima spojovala? No, je to ten gang. Prosím tě. Jsou na nás domluveni. Všichni dospělí jsou divní. Vlastní ségra. Vždycky byla máklá, ale tohle. Hele, co když to není moje ségra? Jsme si podobní? Hello. To je Veronika. Ahoj. Co děláš v Praze? To je ta věc toho našeho obrazu? Co? No, hele, čau, my spěcháme. Pojď, Aleno. Ano, pane Kohene, jedeme za vámi. Je před tím antikvariátem. Znáte tam cestu? Jasně. Co je to tady za manévry? Evakuaci obyvatel můžou nařídit i zákony. Možná jste se sami všimli, že před malou chvíli vysvětlo slunko, ale nenechte se tím oklamat. Mimochodem, právě v tuhle chvíli se nacházíme přímo u protipovodňových zábran. Právě ty už včera vyrostly na mnoha kritických místech Prahy a obyvatele hlavního města mají ochránit před velkou vodou. 44, 48, 50. Tady to je. Vypadá to jako něco z ABčka. Hele, kamera obskura. To je čočka a tohle se tady promítá. Jo. A v tomhle domě se to dá k některé z těch dírek. Ten jsme už ale přece viděli. No jasně, to je ten dům z té rytiny ze Zvíkova. Aha, takže to je dům toho kouzelníka. Tady jste, děti, jdu poklidit. A vy máte nového kamaráda. Jak pak se jmenuješ? Ondra. Ahoj, Ondro. Já jsem tady bytná, víš? A s čím si hrajete? A vy se učíte, no ne, to je dobře. Ukaž, kde jste to vzali? Ukaž mi to. To je dědova knížka. Napočítali jsme jich jenom v Praze na 300, ale vyskytují se i mimo hlavní město. Mohly by to být vozové patníky, ale zvláštní je, že jsou všechny skoro stejné. Co to podle vás je, pane profesore? Kdo ví, ale stáří se odhaduje téměř na 500 let. Lidé věřili, že jim to ochraňuje město. Podle různých pramenů prý souvisejí s golemem rabína Leva. Ale golem je snad jen jeden. Co je to golem, pane Kohene? Je to robot, nebo je to jen nějaká energie? Kdo to ví? Vyšší inteligence? Ano. Ten, kdo hmotu ovládá, s ní může nakládat jako s modelínou. Jednoduše si vytvoří tvar, který potřebuje. Zrovna nás tenkrát obsadili Němci. Už si to tak všecko nepamatuju, ale jednou mě nechali rodiče doma samotnou. Někdo zazvonil. To jsem já, Esterko. Strýc Rosenberg. Teď mě dobře poslouchej. Němci tuhle knihu hledají už celá léta. Je cennější, než si vůbec dovedeme představit. Teď je nejdůležitější, aby se nedostala do nepovolaných rukou. Ještě něco, Esterko. Věřit tatínkovi, že jsem zjistil, že je to třetí otvor zprava. Budeš si to pamatovat? Třetí otvor zprava. Třetí otvor zprava. Pořád slyším, jak to naléhavě opakuje. Pak už jsem ho nikdy neviděla. Nás pak odvezli do Terezína a po válce už se rodiče nevrátili.
Nevíte, kde je tenhle dům? Jak pak vy ne? To je synagoga v Pařížské. Tam jsme se něco nachodili. A co tyhle ty okýnka? Ty jsou tam dodnes? Určitě. Ta synagoga je stejná už stovky let. Třetí otvor zprava. Čáry máre, fuk! Z policie jsem jel rovnou sem. Na fakultu šel jenom David. Měl tam sraz s vaší sestrou. Děti. Jeden. Děkuju, pane profesore. Vypadá to fakt stejně. I ty okýnka. Co to máte? Kde jste to vzali? Je, pane prodavači, co tady děláte? No, já tady prodávám tyhle staré pohlednice turistům. Tak kde jste to vzali? No, to je... Zrovna ji neseme na policii. Ahoj. To je děda. Hele. Ty. Leze se tam po žebříku? Asi jo. Ségra. Neber to. Která vykládá těm důchodcům o téhle půdě hrozně divný věc. Jaký? No, divný. Jakože strašila a tak? První, druhý, třetí, zvenku zprava, to bude asi ono. Apartmány Hartlová. Tady Cohen. Není tam náhodou David, paní Hartlová? Ne, není. Myslím, že šel s kamarády do Pařížské ulice. Dobrý. A teď to plátno. Tak. A teď tam dej tu čočku. A tady ta druhá část se pak musí vložit sem. A teď zasnout. Pomůžeš mi? Ono to funguje. Fuj. Ten poklad je v kanálu. V kanálu? No a proč by nemohl být v kanálu?
Tak lezem. Jasně, šéfíku, rozumím, nemůžete mluvit. Já jenom, že vlezli do kanálu a tam už nejdu, nemám baterku. Tady to končí. Dál musíme vodou. Co vlastně hledáme? Já nevím. My nehledáme poklad? Ale kde tady? Zkusíme se vrátit. A my krysa! Se něco pohnulo. Přišli jsme tudy? Já myslím, že tudy. Tudy už jsme šli třikrát. Já se bojím. Není tady žádný signál. Děcka zatracený, proč jste sem lezli? Dej to pryč. Jdete na opačnou stranu. Pojďte. No pojďte. Trochu se to tu zkomplikovalo, ale hned jako to dokončím, přijde. Já jsem jim chtěl pomoct. A taky mě zajímalo, kde sebrali tu knihu. Pojedem to sepsat k nám. Vydržte, jo? Vy jste normální pitomci. Tak to bychom měli. Víte, o čem přemýšlím, pane Kohene? Jestli vás předvolám nebo rovnou zatknu? Chcete mě zatknout, že pan Schwarz dostal infarkt? Jestli tak učiníte, tak okamžitě vzbudím amerického velvyslance. Ale byla to krádež, pane Kohene. Nic jsem neukradl, to bych si vyprosil. Nejsem žádný zloděj. Přišel jsem do krámu a pan Schwarz ležel na zemi. Předpověď počasí. Zítra bude zataženo, pršet má zejména na severu Čech. Místy očekáváme přívalové deště, takže řeky mohou vystoupit ze svých korun. Teploty 18 až 20 stupňů, mírný severní vítr. Tak to bylo ze zpráv všechno, přihlásíme se znovu o půlnoci. Zaplatil jsem mu do koruny přesně, jak jsme se telefonicky domluvili. Mimochodem, děkuji. Dvakrát víc, než jste nabízel vy, mistr Šimko. A co ohlašovací povinnost, pane Kohene? Našel jste mrtvého muže. OK. Já jsem občan Spojených států a nemůžu znát všechny ty vaše zákony tady. A jak pak bych mohl tu knihu koupit? A? To jste mě teda překvapil. Taková hloupost. Profík vašeho kalibru a necháte nám na rámu otisk jako vrata. Tak tady to máte, šéfíku. Já jsem mu říkal, že tam ten rám nechám. Jemu? Tak
Tak si berte, poslušte si. Každopádně měl Maharal smysl pro humor, když nazval tu knihu Cesta světla. Protože to světlo musí projít tudy. Něco mě napadlo. Jestli už mám pravdu, nebo ne. Měli bychom zkusit štěstí na půdě synagogy. Nikam byste neměli chodit. Stejně už je celé město uzavřené. Leží na břehu Vltavy. Hydrometeorologové hovoří o stoleté vodě, ale už se objevily i spekulace o tom, že by mohlo jít bohužel i o vodu tisíciletou a možná i o největší povodeň v historii Prahy. Tak, já vám zkusím pomoct. Stačí, když mi řeknete, kdo z nich to je. Pozor, pozor, občané. Tato oblast je uzavřena. Byl vyhlášen stav ohrožení. Neprodleně opusťte tento prostor. Poslouchejte pokyny krizového štábu a policie. Podle mě je důležité, v jaké vzdálenosti a hlavně v jakém úhlu se paprsek láme. Maharal ve své knize o úlu píše takto. Paprsek dopadá a v klidném jezeře se odráží měsíc v úplňku. A co to znamená? Symbolizuje vnitřní klid, který je nutný k vyšší inspiraci. Ale hlavně, ta ručička může ukazovat i takhle. Vypadá to jako dveře. To není špatný, co? Lepší než kanál. Tak jdem. No. Vlastně je to jedno. Když už mě podrazil s tím rámem. Zajdeme si do aut pro vybavení. To už nebude vaše starost. Teď mě dobře poslouchejte, musím vás všechny zajistit. Co blbneš? Tenhle to je. Cože? A dolů do sklepa, všichni! Ty mladej, pojď sem! Vemeš pouta! Hned mi zjistěte, kde je. Zkuste lokalizovat jeho auto. Rozumím. Pane poručíku. Co je? Jsou tu zase ti ze Zvíkova. Kdože je tady? Ten Jiša. Doktor Knap je znovu předvolal. Dejte vám čas. A nebo počkejte. Vyslechnu o cestu. Ty parchante! Tohle vám nemůže projít. Než vám, dětku, a radši si to tady užijte. Hodně štěstí. V takové situaci slovenský Indiana Jones dělá co? Obdivuji váš smysl pro humor. Vás něco napadá? Jistě. Davide, přistrč tu hůl. Podržte to. No jo, stará škola. Ondro, pojď se. Nejde to. Co je to, rezavý nebo zamčený nebo co? Hele. Utopíme se tu
jak Chris. Pomoc! Pomoc! To nemá smysl, celá čtvrť je vystěhovaná. No tak sakra, něco dělejte! No jo, ale co? Někde se ta voda přece vypínat musí. Tohle už nikdo nevypne. To je povodeň. Tady zase děláš? Co jsi tam našel? Potřebuju pilku. Nebo klíč k poutům. Tak počkej, přinesu ti ten klíč. Čemu se vám musím přiznat? Já stejně neumím plavat. Pane Šimko. To mi je opravdu líto, pane Kohene. Nechcete si tíkat? Dobí si tíkání snad. Náhodou ten starší. Ještě řeknu Aarone. Ale já bych nepočítal. Sakra, to jsou sračky. Kdybych se aspoň utopil v Dunaji. Ondra. Mám klíč k poutům. Kde jsi vzal ty čáry fuku? To budete čubrnit. Tak jak to tady vypadá? Koukám, že jsme přišli akorát. Pro všechny bydlící je zajištěno nouzové ubytování. V nejbližších hodinách hrozí zatopení evakuovaných zón. Umíte řídit, paní doktorko? Já myslím, že ano. Je jediná, kdo se to myslí. No, tak až se převlíknete, naložíte děti. Tamhle pana Castellana a rychle odsud, jasný? Na co to berete? Žaludek, to víte, mám toho teď trošku moc. Dávejte na to pozor, budeme to potřebovat. Minule si povolal moji ženu a teď zavolal mě. Slyšel jsi to, Aarone? To je neuvěřitelné. Ten knap ukradl tu rytinu a pak si všechny z hradu zval, aby se dověděl víc. Tak tomu říkám policie. No. Tohle by se u nás v Americe stát nemohlo. Hleďte, máte na tohle vůbec povolení? Na tuhle hračku mám kolumbijský zbrojní pas. No, tak to jsem radši neslyšel, ani neviděl. Půjdeme? Jak jsem řekl, vy ostatní odjezd. Je těžký získat v Kolumbii zbrojní pas? Nemám tušení. Já si ho pořídil v Bangkoku. No, půjdu první. Vypadá to, že se zbláznil, mohl by fakt střílet, takže dávejte bacha. Hele, co je to tady? To by mohlo být civilní obrany. Jo, Louče, ty by se nám mohli hodit.
omlouvám se za ten malý podvod u vás na hradě s panem Cohenem. Jaký podvod? Ale nic. Ale ten nocleh byl úžasný. Jo. Mimochodem máte roztomilou dcerku. Jak se jmenuje? Veronika. Kde ji vlastně máte? No teď tady byli. Děti. Pozor, pozor, občané. Tato Aleno! Uzavřena. V nejbližší počkejte tady. Zatopení evakuovaných zón. Tak teď jsme asi přímo pod židovským hřbitovem. Hele! Myslím, že to máme. Co to je? To právě nikdo přesně neví. Mám tady trochu modernější zařízení. Chlapi. Tady děláte? Neřekli jsme vám něco? Teda vás bych chtěl mít doma. Cesta světla. Teď je tady tma jak v pytli. Tak tohle jsme si nedomluvili, Davide. Tady není nic. Myslím, že můžeme jít dál. No, pánové, ale vzhledem k dětskám a tomu, co se děje venku, to budeme muset odložit. No, ten knap už je asi taky fuč. To zbyl ty, Andro? Ne. Jdeme? Podržte to. Vypadá to jako podzemní hřbitov. Zdá se, že chodba tady končí. Tak tohle má být ten poklad? No, takže si to tu pěkně zapamatujte a vrátíme se sem po povodní. Ano, prosím. Veronika. To vypadá jako kámen mudrců.
Stane se tak za 400 let. Vše vyplaví velká voda. A budou to děti, které se utkají se zlem tohoto světa. Golem si je sám najde. Nikdo ani hnout! Neboj, zastřelím! Polož to! A padej za ostatníma! Mám s brejlem? Já vidím i bez brejlí. Mě se taky nějak spravili ty omrzliny s Aljašky. Říkal jste, že se vám to stalo při smrti vaší manželky v Arizoně? Snad v Turecku, ne? Ty jsi měl, dědo, ještě nějakou jinou manželku, než je babička doma na ranči? To je jedno. Hlavně, že artróza je pryč. No mě ten žaludek taky nějak dal pokoj. To byla ale šlupka, co? Ale chtěl jsem se vám pochlubit. Od té doby jsem si nezapálil ani jedno cigárko.
A vůbec jsem nemusel použít žádný žvejkačky, nebo ty náplasti, nebo co. Takže to teď vypadá, že kámen mudrců je dobrý na krátkozrakost, artrózu a všechny zlozvyky. No to je legrace. Víte, jaký nález jsme měli na dosah? Co to máš? Ale nic. To jsi taky šlohla v tom antikvariátu. Ne, to mi jenom David dal něco pro štěstí. Tak David. Závidíš. Třeba ti Martin taky něco dá. Pojďte, půjdem ven. Nabídněte si paní Jíšová. Ne, děkuji. Chtěl bych to s vámi probrat. Voda za pár týdnů opadne. Dáme dohromady tým z Pspelonu. Pecka. Super prázdniny. Víte, co si myslím? Že nás před tím knapem zachránil golem. To by byla paráda mít golema. Mít golema, to bych si přál třeba velblouda. Golem není žádnej kouzelný džin z láhve, aby ti plnil přání. A co když jo? Co bys si přál ty? Já? Já nějakej super počítač. Já bych chtěla opičku. A co bys si chtěla ty, Aleno? Já nevím. Ale řekni. Já fakt nevím. Dělej. Tak já bych chtěla, aby jsme tady měli moře. To by byla paráda mít golema. Yeah.